Varna, Bulharsko. Dámy. Bakarat. Nádhera. Všechno je na místo, to si. Zledla jste já to odebaš. A jste očakvám vaše to obaždane. Tichomire, ruce vzhůru. Bradley Fine. Jaká čest. Potěšení je na mé straně. Řekněte mi, kde je bomba. 10 vteřin nebo je po vás. Zajímavé. Víte, když jsme jí s mými muži ukrývali, zařídil jsem likvidaci všech svědků. A pak jsem zlikvidoval likvidátory. To znamená, že jsem teď jediný, kdo ví, kde přesně je ta nebezpečně kompaktní a mobilní jaderná nálož. Takže myslím, že mám víc než 10 sekund. V takovém případě myslím, že byste měl začít... Prdele. Proboha, proč jste to udělal? Neudělal jsem to schválně, všude je spousta pilu. Oh, pro pána Ježkovi brejle, vzal jste si svůj lék? Zapomněl jsem ho v letadle. Ráno jsem vám říkala, že jsem vám dala do všech sak náhradní. Ano? Prima, děkuji. Ne, je to má vina, už před chvíli jsem vás slyšela posmrkávat, ani jak jsem s tou informací nenaložila, takže ta krev je na mých rukách. A víte vy co, jdu k vám tři chlapy, takže běžte ven zadními dveřmi, pohyb! Tady někdo je? Jo, jeden k vám jde zpoza rohu, teď. Ze dveří za vámi napravo vyjdou tři další vetřelci. Bingo. Paráda. Měl jsem si vzít víc nábojů. Myslela jsem, že je to posypané čokoládou, tu bych jedla po hrstech, ale chutnalo to jako... Ono se to jinak říct nedá, jako psí hovno. Lidi, mohli byste být tišeji, prosím. Bohužel jsou ve stropě zase nějaký potvory a i když to říkám nerada, posrali ti celý dort. Mám jít doleva? Ne. Teď potřebuji, abyste šel doprava a do tunelu. Jeden jde z pravé strany a za sebou jich máte celou bandu. Jste můj poklad. No, já nevím. Tak, tohle bylo těsné, Fajne. Kdo je hvězda? Máte šajn? Bradley Fajn. O, Bradley, jste tak fajn. Jsem z vás hotová. Hej, Bradley. Pozor dolů! Fajn, pohyby, Fajne. Pilates vám prospívá. Všimla jste si? Jste uvolněný. Líbí se mi. Vaše boky z hlediska pohybu. Prostě, já nevím, už nepůsobíte nemotorně. Tak už mlč. Mám jít rovně? Ne. Doprava nahoru po schodech, na odpočívadle narazíte na kámoši. Dík za pomoc. Teď můžete jít až nahoru, ale rychle. Proboha, letající potkaní! No tak lidi! Teď, Fajné, zastavte se u dveří, blíží se k němu muž. Řeknu vám kdy, čekejte, Fajné! 3, 2, 1, teď! Jejda, že já zapomněl zaklepat. Vylejte si něco, zamotali se mi do vlasů, nic nevidím.
Co ti myslíte? Už vidím, blíží se k vám SUV! Běžte do přístavu! Přístav? Skvělý nápad! Namoluje Bojanovu v člun! Spínací skřínka je vlevo dole pod volantem. Prostě spojte dráty! Nemůžu se k ním dostat! Tak se schovejte a zacpěte si už! Neuslyším váš nádherný hlas! Přestaňte být roztomilý a schovejte se! Zaměřit 4, 3, 1, 6, 5, 4, 7. 2, 7, 9, 4, 6, 5, 4 a pal teď! S dronem. Zasloužíte pusu. Fajné. V takovém případě jsou má ústa do kořán. Zvu vás na večeři. Jste skvělá. Jo, mohla byste mi vyzvednout oblečení z čistírny a přivést auto? Jistě, žádný problém. A musím vyhodit zahradníka. Jezdí mi se kačkou přes postřikovače. Můžete ho propustit místo mě? Já, ano, samozřejmě. Jak by ne, moc ráda. Jste jednička. Tak zatím, Čágo. Bože, chudák Jaime. Víte, Jaime, že... No ne, to jsou vaše děti? Vaše děti. Radši jim zakryju oči. Dívají se přímo na mě. Nevyhazujte mě, prosím. Ne, to bych Jaime nikdy neudělala, je to jen prosím, taková inspekce, děkuji. Víte? Esas palmeras murmurantes. Jdeme k sekačce. Ty stopy mě opasil jsem. The heart is a hunter, and hard as a stone. Cold blood in the chamber, bullets hung. Nous avons des médaillons de lotte et de la solmenière. Mais... Quel vin, mon conseil à vous? Un vin blanc sec, comme un chardonnay, par exemple. Et quelle année? L'année 1986, c'est une très bonne année. Le chardonnay? Oui, très bien. Sûr. Très bien, je vous en prie. Parfait. Vous pouvez me goûter? Budou výtečné. Je sais pas. Ah, les légumes? Nous avons des haricots verts ou des pommes de terre. Nechci být nějak kritická, ale je to velmi tuhé. Kubrová, žvíkáte u brousek. Jenom si čistím patro. Proč jste mě bral do tohohle pajzlu?
Chtěl jste ušetřit? V mekáči měli plno. Jejda! Pardon. Tak jsem přemýšlel. Jo, jo. To, co dělám, bych bez vás nezvlád. A tak mě napadlo, že pro vás udělám něco mimořádného, aby... Krinda pána, fajné. No ne, to je... Šílený cukrářský košíček! Máte ráda sladké? Jo, je nádherný. Představte si, jak by bylo absurdní, kdyby to byl třeba diamantový prsten. Diamantový prsten, no, ne. To bych vám musela říct, ne, nechci si vás vzít. Nechci, aby mi vaše svalnaté paže vtírali Niveu do zátylku po zbytek života. A aby kolem běhali naše tři děti, Karen, Tommy a Billy. A mi říkali, padejte odsud, to bych vám poděkovala. A pak řekla, nemohla byste mi dát šperk, který bych mohla skutečně nosit? A budete ho nosit? Jo. O tom jsem přece mluvila. Zkuste si ho. Paráda? No ne, to je... Má nastavitelnou velikost. Nastavitelná velikost, to se u šperku jen tak nevidí. Nemyslím, sluší vám. Ano, páně, skvěle. Opravdu, a kdybych vás neměl ve sluchátku, nevím, co bych si počal. Nemohla bych dělat, co vy. Umíte si mě představit jako špionku? Kriste pane, někde v terénu. Jo. Se zbraní. Že? Oh. Nikdy by mi nedovolili být špionkou. Ani se neumím oblékat jako špionka. Podívejte se na sebe. Oblečení na míru a všechno vám tak padne a já vypadám spíš jako mobilní cirkusový stan. No, tak... Ani to nemá vysačku. Asi to ušila moje máma. Měla bych pod sebe rozsypat byliny a vznikne manéž. Kriste pane, nebuďte na sebe přísná. Jsme perfektní tým. Šlape nám to. Jo. Pojďte sem. Pojďte, blíž. Máte zánět spojivek? Cože? Ne, ne. Tady. Ne, nesáhla jste si do oka, když jste čistila kočičí záchod? Nemám kočku. Proč jsem si to myslel? No, to nevím. Pár si jich pořiďte, jsou fajn. Langley, Virginie. Zachytili jsme zprávu, že zbraň je pořád na prodej nejvyšší nabídce. Kde je ta zbraň, ví nejen Bojanov. Možná jeho dcera Raina bude jediná, komu ten chlap věřil. Kuprová, vy máte zánět spojivek? Jděte domů, jinak tu všechny nakazíte. Říkal jsem to. Ne, to není zánět spojivek, madam. Mám jen takovou menší alergickou reakci. Já jsem zase alergická na dětské choroby, tak se ode mě držte dál. Pardon. Máte pravdu. Po Bojanovově smrti se Raina vydala do bezpečnostní schránky v bance ve Varně. Hovor je z téhož dne. A co o ní víme? Můžeme to vytáhnout z její služby. Uvízla jsem. Je tu horko. Tady je ta složka. Nesahejte na mou klávesnici, máte na prstech tu infekci. Nechcete se mi rovnou vybrečet do pusy? Je to doopravdy jen alergická reakce a... Sednout, já sama. Dobře, tak já si sednu. Raina Bojanovová vystudovala mezinárodní právo v Oxfordu, nejlepší z ročníku. Uplynulých 10 let žila v Londýně. Je v kontaktu se šéfy několika teroristických organizací. Nejnebezpečnější je Solsa Dudájev, vůdce brigády Čečenců financované Al-Kaidou. Tu jadernou zbraň může dostat příští týden do New Yorku na valné shromáždění OSN. Už mám zbaleno. Podle našich zdrojů je ve své rezidenci nedaleko od Sofie. Dostaňte ji. Vemte mi věci. Kuprová, nemohla byste si vzít tmavé brýle? Mám pocit, že mě chcete uhranout. Jo, hned to bude. Bože můj, život je katastrofa. Ne, není. Je mi 40, žiju sama. A co mě před 3 lety opustil Jerry, neměla jsem normální vztah. Jerry byl kretén. Když jsem přestala učit a odešla do CIA, myslela jsem, že všechno bude jiné, že budu jedna z těch špionek. Jsem ale stejně nudná jako dřív. Nevím, jestli to pomůže, ale podle mě jsi úžasná. Prostě skvělá žena. Víš co? Jsi moc při zemi. Možná máš pravdu, jenže pořád, jako bych slyšela v hlavě mámin hlas. Dobře vychované ženy často píšou dějiny. Ve skutečnosti to zní dobře vychované ženy zřídka, kdy píšou dějiny. Takhle to nikdy neříkala. Co ještě říkala? Nevyčnívej, nech vyhrát někoho jiného. Klasika. To jsem na střední dělala často. A psala mi, vzdej se svých snů, Susan, na krabičku se svačinou. Jo. Oh. Koukni na ně. A řekni mi, v čem se tak lišíme třeba od Karen Walkerové. Myslím, že prakticky ve všem. Ne, v akademii si přece byla stejně dobrá jako ona. Jo, ale na misích je třeba úspěšnější než fajn.
Vždyť je hrozná. Koukni na ní, myslí si, že je dokonalá. Oh, já jsem Karen Walkerová, super špionka. Perfektní vlasy, perfektní obličej, asi každý večer před spaním brečí. Tak to bych tedy neřekla. Já myslím, že jo. A nejsou to takový ty roztomilý slzičky, ale je to takový to tichý, ale hutný. Nevím, ale myslím, že... Obličej přitom vypadá jako šarpe. Takhle jsem krásná, když spínkám. Není, že tu jsme je zahleděná do sebe. Prostě... Ahoj, ahoj Nancy, ahoj Susan. Ahoj. Vám dvěma to ale sluší, když sedíte spolu, nádhera. Lichotnic. Prosila bych jednu old fashioned. Obsluha je tu dost pomalá, takže... Super pomalá. V příští hodině přeju hodně Prosím, štěstí. Prosím, slečno Walkerová. Díky. Páni. S Elenem se známe dlouho, jsem tu skoro pořád. To mi taky. Vidíte, Elene. Hej, Elene. Jak? Elene? Hej, Elene, draku. Oh, Ele. Máme. Neobtěžují vás ty dvě? Ne, děkuji, žádný problém. Prima. Elene! Je moc milej. Jak je děla, že nás nezná, to je tak jo, já teď na nějakou dobu vypadnu, tak se uvidíme, až se vrátím. Kam jedeš? Na Capri. Capri? Capri. Kéž bych mohla zůstat tady, jen tak se natáhnout s dobrou knížkou, ale čeká mě jachta plná kamarádů. Paráda. Každopádně se uvidíme, až se vrátím pihatá a opálená. Tak to se těšíme. Ahoj. Ahoj. Je, pardon, Susan je zlé. Vážně, co se žaludkem? Cože? Moc ti děkuju. Proč jsi to udělala? Zpanikařila jsem. Jak úžasná chvíle. Podívej se na ní. To dělají ty šaty. Sleduj to sebevědomí. Přitom se tady nesmí kouřit. No, pojedu domů. Ne, počkej. Jo. Susan. S dovolením. Je ti líp? Jo, díky. Jo. Fajné, dobrý? Jasně, Cooperová, jsem na místě. Upekla jsi to moc dobře. Díky, to dělá ta čekanka. Jo. Víme, že je doma? Tepelné snímače nic nezachytili, ale něco to tam ruší. Nelíbí se mi to, Fajné. Tyhle výzvy mám rád. Jdeme dovnitř. Něco je špatně s vaší kamerou. Nemohli byste si vzít novou? Pozdě. Žádné zabezpečení. Její otec by takhle neopatrný nebyl. Radši se stáhněte zpátky, je to až moc snadné. Mám rád snadné věci. Ježiši Kriste, Fajne, jak tyhle věci děláte? Hele, kdo je tu hvězda? To nevím. Typuji, že vy. Zahoďte zbraň. Fajne, co se děje? Ten, koho máte ve sluchátku, chce vědět, co se děje. Za chvilku umře. To se děje. Velká zbraň na tak malou dívku. Neříkejte takovéhle věci. Hned po vaší pravici je stojan s noží. Podle toho, jak drží zbraň, není zkušená. Když se skloníte, vezmete nůž a odzbrojte ji. Nenavrhl vám právě někdo, abyste si vzal nůž? Ne! Kluci! Fajné! Teď už mě vidí? Dovolte, abych to seřídila. Jmenoval se Bradley Fine. Pracoval pro CIA. K dalším superagentům patří Matthew Wright, Timothy Kress, Rick Ford a Karen Walkerová. No tak Fajne. No tak. Znám všechny vaše aktivní agenty. Jestli nechcete, aby přibývaly mrtvoly, doporučuji držet se ode mě co nejdál. A teď si vezměte kapesník, protože to bude hodně smutné. Ne! Bože můj, Fajne. Jako zástupkyně ředitele jsem nikdy neměla obtížnější úkol, než vyprovázet na poslední cestu zesnulé kolegy. Ať už na základně v Douvru, na rodinných obřadech, nebo na takovémto shromáždění, je těžké říct poslední zbohem. Nemohla si tomu zabránit, Susan. Bradley Fine byl víc než kolega a kamarád.
byl součástí naší rodiny. Ačkoliv víme, že vesmír má s každou lidskou bytostí svůj plán, je pro nás těžké smířit se se ztrátou tak dobrého a slušného člověka. Hned po vaší pravici je Stojan s noži. Susan, mám ten váš posudek na Rainu Bojanovovou. Chápu, že jste momentálně plná emocí, ale zdržte se prosím používání slova krutí osobnost. Bože můj, nedošlo mi, že jsem to tam napsala. Omlouvám se. Nancy, posílám ti fotku. Je ve špatné kvalitě. Dokážeš ji vylepšit? Mm-hmm. Jak se do prdele ta pizda dozvěděla naše jména? To nevíme. A zdržte se vulgarismu, Forde. Nejste imunní vůči pracovnímu řádu. Ne, týkavko. Pizda znamená u nás v Anglii něco jiného. U nás to znamená kunda. Prostě u nás bude mít informátora. Mohl to být informátor, nebo se napíchli na náš systém. Výsledkem je fakt, že Raina Bojanovová může prodat taktickou jadernou zbraň teroristické organizaci a my ani nevíme, kde je ona nebo ta bomba. Naštěstí naše analytička Susan Cooperová našla stopu. U Rainy bylo číslo Sergea de Luky, kterého už dlouho podezříváme, že dělá prostředníka teroristickým skupinám. Raina ho možná využívá k hledání kupců pro jadernou zbraň. To číslo je do kanceláře v Paříži. Měli jste tam poslat mě místo Fajna a neposlali jste a teď je Fajn mrtvej. Jedu tam, kurva! Nemůžete. Potřebujeme někoho, kdo bude sledovat de Luku a zavede nás k Raině, ale nemůže to být nikdo z vás. Uděláme to takhle. Vlezu do toho ksichtostroje a udělaj mi novej ksicht. Až vylezu, nikdo mě nepozná. Stojí to ale 50 centů. To se platí? Ne, protože prostě neexistuje. Ale existuje. Slyšel jsem, jak se o něm Kres a Wright bavili na hajzlu. Dělali si z vás legraci. Vy dva odporní pičusové. A už dost, žádné vulgarizmy. Ježíši Kriste, jeden z nás tam musí jít, je jedno, že se o nás ví. Už jsme to zažili a nakonec jsme vždycky dostali svůj cíl. Ale není to jen vražedná mise. Můžeme dostat Rainu, de Luku a pár špičkových teroristických vůdců a navíc zabavit i tu zbraň. Jen potřebujeme někoho, kdo je bude sledovat a nevzbudí pozornost. Kdo nebude vidět. Udělám to. Radši ne, děkujeme, svačinářko. Myslím to vážně. Nikdy jsem ještě nebyla v terénu. No právě. Dost ujetej nápad. Chci jen říct, že by bylo překvapivé, kdyby znali mou totožnost. Ale dělala jste s Fajnem. Možná o vás mají záznamy. To je možné, ale pravděpodobnost, že znají mou tvář, je dost malá. Slečno Krokrová, moc ráda bych do toho šla. Za Fajna. Tohle snad nemůžete myslet vážně, že ne? Jestli si myslíte, že budu jen tak sedět a dívat se, jak nějaká blbá sekretářka dělá mou práci, tak dám radši rovnou výpověď. Jestli k tomu můžu něco říct, tak technicky vzato, jsem zařazena jako agent. Heleďte. Plnohodnotný agent, takže agent. Vy o tom uvažujete? Pro bezpečnost vaši a lidí kolem tohoto stolu? Ano, uvažuji. Mám protinávrh, končím. A ten ksichtostroj existuje, jen to přede mnou tajíte. Jistě. Pořád to samé. Je to moc hezká kancelář. Co máte za problém? Jak to myslíte? Neovládáte emoce? Nechtěla jsem napsat krutí osobnost, ale krutá. Prošla jsem si vaše složky. V akademii jste patřila k nejlepším v ročníku v počítačích a podpůrné činnosti. Ale v kanceláři působíte plaše. Jako kdybyste nikdy ani nedržela zbraň. Jaké tedy bylo mé překvapení, když jsem vás viděla na záznamu z výcviku na farmě. Co to? To snad, to jsem já? Ani si tu... Blbá zbraň! To musel někdo zrychlit. Podle úhlu kamery a personálu. Hele, já... Pochopte, je to vytržené z kontextu. Už jsem se na to koukala asi 15krát a říkám si, do prdele, no, ale já... jsem to dala na YouTube. No, bylo mi to tak nějak nepříjemné. Je to už víc než 10 let, tomu instruktorovi se nic nestalo. V praxi vás zaškoloval Fajn, že? Ano. Proč jste nešla jako agentka do terénu? Skvěle jsme se k sobě hodili, byli jsme tým. Navíc měl Fajn pár skvělých postřehů. Říkal, že mi to možná půjde líp s ním, když zůstanu... Ve sluchátku. Ano.
Zmanipuloval vás. Dělali to všichni agenti, než jsem nastoupila já. Podle mě viděl situaci reálně. Ženy. Měla jste od té doby výcvik, 10 let je dlouhá doba. Ne, madam. Normálně bych vás poslala na farmu, ale nechci riskovat, že prosákne ven vaše jméno. Takže pojedu? Pojedete. Bezva. Ježiši. Pardon. Ale budete jen sledovat a podávat hlášení. Jistě. Dáme vám novou identitu. Už nebudete Susan Cooperová. Vaše jméno? Měla bych pár nápadů, jen jsem tak přemýšlela a napadlo mě Serafina, Maddox, Giselle... Carol Jenkinsová. Carol Jenkinsová. Jestli k tomu něco můžu říct, madam, tak kdysi mě pronásledovala jistá dívka jménem Carol. Používala můj cop jako vodítko na psa a nutila mě, abych žebrala sušenky. Takže Carol... kdyby... Jenkinsová. Ano, Carol Jenkinsová. Je to svobodná matka 4 dětí. Přestěhovala se ze státu Delaware, aby zvýšila prodeje jedné softwarové firmy. No, dobře, chápu. Já... Nějaký problém? Ne, jen jsem přemýšlela, jestli to je má rodina nebo rukojmí. Nejsem si jistá, jestli mě při tomhle vzhledu bude De Luca brát vážně. De Luca vás nijak brát nemusí. Vy nebudete navazovat přímé kontakty se žádným z cílů. Sledovat a hlásit. Zřídíme vám sledovací pracoviště přes ulici naproti De Lucovi. Budete napojena na stejné telekomunikační vedení a budete mít přístup k hlasové i datové komunikaci, která jde do jeho kanceláře. Jediná chyba a teroristé dostanou do rukou jadernou bombu. Rozuměla jste? Ano. Běžte za Petrikem pro vybavení. Bože můj, co to dělám? Už jsi vymyslela svou špionskou přezdívku? Já bych byla Amber Valentineová. To je jak hvězda z filmu pro dospělé. Je to podle vzorce pro přezdívky. Amber se jmenoval můj pejsek a vyrostla jsem na Valentine Street. Takhle vzniklo jméno pornohvězdy. Ale ne, špionská jo, přezdívka. Jasně. Jak by zněla ta tvoje? Pajda z bulváru Martina Luthera Kinga. Jo. Co? Připravit. To je úžasný. Seš špionka. No jo, teď už to asi můžeš. Bože můj, dostaneš jedno z těch aut. Ne, to mi dostanu. Podívej. To vypadá vychytaně. Jako ze sci-fi. Petriku. Vy jste Sius. Jo. Dostal jsem od Elin konkrétní instrukce, jak pro vás upravit speciální vybavení. Tohle není vaše. Píšťalka proti znásilnění? Elaine chtěla, abyste u sebe měla jen věci, které by vezla osamělá žena cestující po Evropě. Ale tu bych koupila v každé lékárně. Tuhle píšťalku ne. Když písknete na tuhle píšťalku, vyletí malá otrávená šipka, která paralyzuje váš cíl. Aby fungovala, potřebuje váš otisk prstu. To je opravdu šikovný. Úžasný. Je to opravdu dobrý. Tenhle sprej proti plísni dokáže zmrazit a vyřadit každý bezpečnostní systém. Hezký. A tenhle obrázek sebou budu nosit po Evropě? Je to i pepřový sprej. Ale proč nevypadá jako pepřový sprej? No jo. Výborný nápad. Tak snad příště. Můžu počkat, než na něj vytisknou novou nálepku. Ne, musel bych znovu zapínat tiskárnu. A to se mi nechce. Ubrousky napuštěné chloroformem. Tak to je pořádná kopa. Ubrousku na hemeroidy. Až se začínám děsit, co se mi tam vzadu... To nevím. Tenhle problém nemám. Já ho taky nemám. Kdybyste měla pocit, že vás otrávili, tak jednu rozkousejte. Ježiši, já jsem vám něco provedla? Naštvala vás, nebo... Tohle nebo... jsou dost zvláštní mimikry. Každý agent... dostává přístroj na noční vidění ukrytý v hodinkách. Ano, o tom jsem slyšela, tak jsem si říkala. Kdo je to? To je Bette Midlerová a Barbara Hershey z Osudových pláží. Budu muset mít ráda osudové pláže. Ano, když je máte na hodinkách. Bette, já letím! Anthony, nevybíjte mi v tom baterii. A já tohle taky dostanu. Ne, vy tohle nedostanete. Už jsem vám zbalil zavazadlo. Teď se rychle oblékněte. Carol Jenkinsová musí okamžitě na letiště. A jestli mohu něco dodat, tak obětovat život za svou vlast je velmi odvážné. Ale já přece neobětuju, vrátím se. Uvidíme. Moc ti to sluší, Susan. Vypadám jako něčí homofobní tetička. Vážíš?
Francie. Krása. Hotel Modier, prosím. To je tak vzrušující. Louvre. Je. To je nádherný hotel. Tenhle? Tak doufám, že to bude tamhle. Ne. Tak třeba ten další. Myslím, že teď jedem do trochu nebezpečnější čtvrti. To je nechutné. Možná bychom měli jet raději k mému hotelu. Ne. Ne, to není možné. To nemůže být hotel Modier. To je... Takže je to ono, jsem tu. Zachovej klid, Susan, ano? Nancy, řekni mi, že mě slyšíš. Jsem tu, slyším tě. Tak jo. Potěší tě, že z kanceláře zmizeli netopíři, není tu žádná havěť. Vzala jsi ze zbraň, Carol? Ano, neříkej mi tak. Pane bože, děsím se, že každou chvíli dostanu infarkt. Já to nezvládnu, Nancy. Fajn byl skutečný špion, ne já. Neboj se. Jsem tady pro tebe. Všechno zas bude dobrý. Postupně tě tím vším provedu, jasné? Nasaď si kameru, chci vidět tvůj pokoj. To radši nechtěj. Je to zlý. To by hotelová asociace nerozdýchala. Tyjo, to nevypadá na pětihvězdičkovej hajzlík. Zkus se trochu prospat a ráno můžeme rozjet tu akci. Nevím, co udělám, až uvidím tu Rainu. Za to, co provedla Fajnovi, musí umřít. Hele, zhluboka dýchej. A poslouchej, ty se k ní vůbec nepřiblížíš, tak si s tím nedělej hlavu. Lidi, mám na kozách myš. Tam si víc v bezpečí. Jasně. Dobrou. Dobrou. Zvládneš to, Susan. Klid. Jsi bojovnice. Jsi zbraň. Jasný? Hlavně buď v klidu. Podle mě nejste v klidu. Ježiši! Co děláte v mém pokoji? Ptáte se, jak jsem se dostal do tohoto hnusného pokoje? Jsem pravý špion. Dal jste výpověď. Máme zabránit prodeji jaderné bomby? A oni sem pošlou někoho, kdo kurva vypadá jako Santa Clausova stará. A zapomněl jste? Jsem tu kvůli utajení. Proto vy byste tu být neměl. Jenže já mám ve zvyku dělat to, co mi lidi zakazujou. Chodit skrz oheň. Lyžovat poslepu. Chodit na hodiny pijána v pozdním věku. A teď sejmu toho De Luku a Rainu a Dudájeva, abych dostal tu bombu. Proč vám záleží na tom, co dělám? Jste připravená na práci v terénu? Jednou jsem na sobě použil defibrilátor. Vytáhl jsem si skleněný střepy z voka. Skočil jsem z výškový budovy a použil místo padáku baloňák. A zlomil jsem si obě hnáty. A přitom jsem musel předstírat, že jsem tanečník ze Cirque du Soleil. Spolikal jsem a zase vytlačil tolik mikročipů, že by se s nich dal postavit počítač. Tahle ruka byla kompletně utržená a přidělaná kurva touhle rukou. To nevím, jestli je to možné. Medicínsky. Když hrozil Baracku Obamovi atentát, přesvědčivě jsem ho zastoupil před kongresem. A nalíčenej? To je nekorektní. Ženu, kterou jsem miloval, vyhodili z letadla a srazili druhým ve vzduchu. Jednou jsem si jel autem z dálnice na střechu vlaku a hořelo tam. Ne to auto. Já jsem hořel. Ježiši, vy jste akční. To jsem si vzal z minibaru. Ale to se nedělá. Vy tuhle akci poděláte. Ne, vy tuhle akci poděláte. Ne. To vy. Ne, vy ji poděláte. Vy ji poserete. Tenhle hotel je fakt hroznej. Tak
Takže má kancelář je tady, což znamená, že De Luca je přesně na opačné straně ulice číslo 39. O bože, řekni, že to není De Lucova budova. De Luca musel vědět, že přijedeme. Co teď mám dělat? Hlavně žádnou paniku. Nejhorší smrt je zvyjančení. Prosím, zachovej klid. Excusez-moi, s'il vous plaît. Oui. Parlez, kdy le hořelo? Hier soir. Et c'était pas rien, hein? Regardez, voilà. Opravdu, possible? Allez-y, allez-y. Ten fotka bydlet tady? Non, je le connais pas. Dobrý, už ho mám. Protáhnu ho systémem, bude to jen pár minut. Nic mi nevypadlo. Možná jen čumil. Tak hledej dál. Mám z toho chlapa divný pocit. Já mám pocit, že to všechno skurvíte. Ale ne. To se mi snad zdá, to je Ford. Sharon, Ford je v terénu, víš to? Dokud se neohlásí, nemůžu nic dělat. Běžte si najít kamarády a přestaňte mě pronásledovat. To byl váš nápad, varovat náš cíl předem, aby stihl všechno spálit? Jestli jo, skvělé. Geniální práce. Pojali podezření, protože vás tady dávno zaregistrovali. Zabiju vás tady. Mě nezabije nic. Jsem imunní vůči 179 druhům jedu. Vím to, protože jsem je spolikal všechny naráz, když jsem pracoval v utajení v podzemní skupině polikačů jedu. No páni. Něco jako psí zápasy, ale místo psů tam lidi pojídali jedy a bohatí si vsázeli, jestli přežijou nebo ne. Tomuhle uvěřit je fakticky těžký. Na 5 minut jsem zemřel, ale pak jsem se zase probral. Co to má na sobě? Nejde na casting bídníků? Ví vůbec Kroklová, že jste tady? Nepotřebuju něčí souhlas, abych zachránil vlast a pomstil smrt přítele Bradleyho Fajna. Vždyť jste ho neměl rád? Říkal jste mu Fajnovka. Na Vánoce jste mu jako dárek nadělil tampony. To je chlapská rivalita. To nemůžete pochopit, pokud nemáte pod tou sukní ocas jako já. To je super sprostěrna a ocas se neříká. A už toho nechte. Když nechci, tak mě nikdo neuvidí. Pohybuju se tiše jako stín. Dělá na vlastní pěst. Dal opravdu výpověď. Elaine ho nemůže zastavit. Chce krev. Tvrdý chlapík s batohem značky Louis Vuitton. Nancy, vidíš to taky? To je chlap od toho požáru. Budu ho sledovat. To je vzrušující. Já sleduju tebe, ty sleduješ jeho, takže to bude prima den. Myslíš si, že ho Ford vede do nějaké pasti? To je pitomec. Ani nevíš, že ho někdo sleduje. Teď si dal do řeči s nějakou ženou, ale já ji neznám. Nemáš tušení, co je zač? Ne, je těžké něco poznat. Můžeš se přiblížit víc? Ten chlap právě vyměnil Fordu v batoh. Něco se chystá. Musím ho nějak varovat. Forde! Forde! Pozor, potřebuju projít! Zapomněla jsem dítě v obchodě! Pomněte si! S dovolením budu zvracet! Susan, řekni jim, že ses posrala. Takhle se rychle dostaneš skrz dav. Posrala jsem se! S dovolením! Forde! Má kamarádku. Zdravím ve spolek. Hand on. Tancem, tancujte. Sieben, sieben, alulu. Sieben, sieben, ein, zwei. Sieben, sieben, alulu. Ein, zwei, drei. Sieben, sieben, alulu. Sieben, sieben, ein, zwei. Sieben, sieben, alulu. Potřebuju mikrofon. Ne! Ne! Susan, chtěla být nenápadná, co to děláš? Tohle dokážete na odpad si. Bože můj. Sestry! Rychle! Pohněte mu, sestry! Rychle!
chytil mě, mohl by mě odhalit. Ty ho pronásleduješ? Jak bys ho pro Krista pána chtěla dostat? Sejmu ho ubrouskem na hemeroidy, já nevím. Prostě ho budu sledovat a hlásit jeho lokaci. To je akce pro Ricka Forda. Ale neschazuju tě, obdivuju tvé činorodé nasazení, Susan. Bože, zmizel nějaké budově. No tak jo. Dobrá práce, končíš. Je čas to zabalit. Tu lokaci jsme oficiálně zaznamenali. Půjdu za ním dovnitř. Cože? Udělám to kvůli Fajnovi. Je až úplně nahoře. Pro boha, buď opatrná, prosím. Tohle není ani náhodou tvoje liga. Je to jako když jsem si nahrála sama sebe při sexu. Vypadala jsem jak leklá ryba. Nancy, potřebuju, abys mluvila jen, když se tě zeptám. Omlouvám se, jsem z toho nervózní. Buď opatrná, Susan. Netušila jsem, že tu na vás narazím, jen jsem tu hledala svého ptáčka. Haló, fazoložroute! Máte rád ptáky? No tak. Měla bych vás varovat, že už nejsem na žádné další překvapení zvědavá. Tak jo, to stačí. Zahoď ten nůž, nebo střelím. Tím si nejsem jistý. Víte, funguje to líp, když máte uvnitř zbraně náboje. Jejde. Výcvik v CIA už asi není, co býval. Asi máš pravdu, pitoč! Ne! Bože. Oh, Susan, co jsi to provedla? Bože, na něj ne! Rajnění lidé museli vědět, že Ford je v Paříži. A natočit agenta CIA, který odpálí na veřejnosti bombu, je dobrá reklama pro každou teroristickou skupinu. Máme něco na tu ženu, co s ním mluvil? Technologie rozpoznávání nic nenašla. Normálně po Fordovi šli. Dokážete ho najít? Ten pitomec se v Paříži nedá vystopovat. Vím to, protože se snaží napíchnout na náš systém. Je jako pes, co utekl a teď chce obšťastňovat Fanny a trousit bobky po celé čtvrti. Bylo by mnohem snazší, kdyby... Oh, pro boha! Hezky. Fordův je větší. Tak to je trapas. Oh, je mrtvý, ne? Tak to je škoda. Pane bože, vyjde ho. To mě fakt zajímá, co to bude. Takže všechno je na foťáku. Usadíte se v hotelu a sem se vrátíte až po útoku. Já vezmu Renalda do Říma. Renaldo, máme v záznamu někoho s tímhle jménem? O nikom nevím. Nikolo, posloucháš mě? Jo, jen jsem testoval foťák. Nech toho. Majdi Forda. Hele, Nancy. Nemohla bys vytáhnout záběry Fajnovy kamery z Bojanovovy kanceláře? Je tam pár fotek, podíváme se, jestli tam někde nestojí vedle auta. Renaldo je Rolls-Royce. Napíchni vyhledávací systém Rolls-Royce, je to model Race, takže bude napojený na satelit. Pak vytáhni Bojanovovu složku. Podle jeho souřadnic poznáme, jestli je Deluca v Římě. Já pojedu na letiště. Zapomeňte, Kuprová, okamžitě se vracíte zpět. Madame, opravdu to zvládnu. Až na to, že sama sebe nemůžu chválit, ale víte co? Pochválím se a řeknu vám, že jsem právě zachránila spoustu lidí. Jsme kousek od dopadení Rainy a té bomby. Odhrňte koberec v rohu. Dostanete novou identitu. Ale ne.
Jste Penny Morganová, rozvedená žena v domácnosti z Iowy. Prodala jste víc produktů od Avonu než kdokoliv jiný. Vyhrála auto a střelila ho, abyste mohla na výlet do Evropy. Mé koníčky jsou dekupáž a vyšívání. Sbírám porcelánové panenky a jsem viceprezidentkou Amesova zahradního klubu. Nemůžu být aspoň prezidentka? Mohla bych se vdát za jednu z těch panenek, abych budila větší soucit. 10 koček? Proč musím mít 10 koček? Je to vůbec legální? Víte, že Fein byl vždycky za podnikatele a jednou byl automobilový závodník a já mám 10 koček. Jen mi chybí tričko s nápisem, ještě jsem nepocítila mužský dotek. Kuprová, máte pravdu. Odvedla jste tam dobrou práci. Zabránila jste velkému průšvihu. Děkuji, madam. Přesto jsem kočičí máma. Té podlaze už to bylo. Řím, Itálie. Zvedlo sebevědomí. Našla si Deluku? Byl v hotelu Majestic, ale právě odjel a vydal se na jih. Navedu tě k němu. Jeden z našich lidí tě tam odveze. Elaine chce, abys byla nenápadná, tak to nebude žádný luxus. Nechtěl byste už zastavit? Fanculo! Ahoj. Benvenuto. Hej! Ciampella. Oh. Vítejte v Římě. Děkuji. Oh. Děkuji. Jsem Aldo. Jako ten krám s botama, co bývá v amerických obchoďácích. Já jsem Penny, jako supermarket. Supermarket? Nebo jako Penny la vodka. Jasně. Nešáh se mi na zadek? Jo. Pojďte. Musíme k Delukovi. I don't want to hurt you, but I'm about to work you, watch your mouth drop. Žádný strach, držím vás. Myslíš určitě, že ten chlapík je agent? Samozřejmě, a ten nejlepší opravdu, no. Máme tu na něj pár stížností. Páni, Aldo má skvělej mezičas. Na dámo, jsme tady. Už musíte jít, protože se bojím, že kdybych zíral do vašich krásných zelených očí ještě o chvilku déle, zamiloval bych se. Ne, je pozdě. Funguje to na někoho? Budu to brát jako... Říkám ne. Ne. Berte to jako ne. Ježiši. Hey, signora, che sta digitando? Ammiro il vostro pollice. Před chvílí jste dobýval mě. Radši rozjíždím víc akcí naraz. Jo. Tady je mé číslo telefonu. Zapamatujte si ho a spalte. Máte pro mě něco? Jestli pro vás něco mám? Vy byste ode mě něco chtěla? Já to ne. Tak co byste chtěla? Měl byste u sebe mít obálku a v ní moji zbraň. Nemám žádnou zbraň. Jsem jen vzrušený. Z pohledu na vás. To byl vtip. Není žádná zbraň. Říkali, že už žádnou nebudete potřebovat. Hodně štěstí. Čau. Já se snad picnu, to je. Co to bylo za Don Juana, pro boha? Přestaň si stěžovat, Susie. To, co zažíváš, jsem si já neužila spoustu dní, měsíců, let, 3 roky a 40 dní. Nějaké informace o Delukovi? Ano, máme. Každou chvilku by se u tebe měl objevit. No ne, je sexy. Nebudu ti lhát, už nedokážu být objektivní, začínám tomu chlapovi fandit. Chci, aby vyhrál. To byl vtip, Susan, neříkej to na mě. Fuj, je dost vlezlej. Teď si zřídíme základnu v té pekárně za tebou. Podle Alda by měl Deluka strávit noc v tom kasínu. Půjdu dovnitř, Nancy.
Susan. Slyšela jsi, Elaine? Sledovat a hlásit. Žádný kontakt. Budu sledovat Deluku uvnitř, pak podám hlášení. A kdyby se mnou chtěl navázat kontakt, tak se zařídím. Susan, jako kočičí máma, mezi ně nezapadneš. Penny Morganová spálí triko s kočkama a utratí pár peněz, co vydělala. To je nezodpovědnost. Moc bych ti přála, aby tam Deluka ještě byl. Tohle ti tady nikdo neproplatí. Měla si jít do levnějších obchodů, Susan. Jasně, budu offline, Nancy. Ne, počkej, Susan. Buongiorno, chlapci. Když se do 10 minut nevrátím, vyhrála jsem tenhle barák. Jenom si sáhnu pro štěstí. O, to je ale hustě naolejovaná pleš. Dobrý večer. Promiňte, ale musím si vás zapsat. Jméno, prosím? Penny Morganová. Ale já vás na tom seznamu nevidím, je mi. Je tu se mnou. Miláčku. Jdeš pozdě, ale vzhledem k tomu, jak ti to sluší, to čekání stálo za to. Pojďme na skleničku. To je gentleman. Dnes večer vypadáš ale naprosto fantasticky, miláčku. Co tady zatraceně děláte vy, Uso? Najednou jste změnil tón. Co tady děláte vy? Víte, že můžete narušit moji misi? Já, že narušuju vaši misi? Právě jste se chystala stropit scénu, že vás nechtějí pustit dovnitř. Zkuste mi trochu věřit. Co jste si myslel, že jsem jen tak vtrhnu a budu vykřikovat? Jsem šílená, kde je to občerstvení, kde pak máte kapelu? Já nejsem pitomá, Forde, vy jste pitomec. Tady byste neměl být, je tady Deluka a já se k němu potřebuju dostat. A jak to uděláte? Jak to uděláte, Kuprová? Toho svedete? To je váš plán? A co když jo? Proč vám to přijde neuvěřitelné? Protože vypadáte jako sekretářka v pohřebním ústavu, proto si to myslím. Jsem tu, abych Deluku sejmul. Jo, to zní romanticky, tak hodně štěstí. Kdybych se pokoušel o romantiku, tak už ležíte na zemi a celá spocená popadáte dech a marně vzpomínáte, co se dělo. Ale tak to není. Měl byste se ovládat, příteli. Když sejmete Deluku, nebudeme mít šanci dostat se k Rejdě. Tak stáhněte otáčky tak o 5 000. S tímhle přístupem vám tak akorát někdo hodí do pití plutoniu a strávíte rok na intenzivní péči s ozářením. A další půl rok nebudete vidět, zatímco vám postřílí všechny lidi. Všechny, co jste měl rád, postříleli a jenom vy jste přežil. Napadlo vás někdy, že vaše milované nikdo nepostřílel, ale spáchali sebevraždu, protože už nedokázali dál žít ve vaší blízkosti. Tohle je zatraceně realita. Život a smrt. Jste v terénu, je to tu kurevský jiný, než to sezení u vašeho blbýho monitoru. Držte se ode mě dál, Forde. Ať si vás Deluka nevšimne. A mimochodem, vidím, jak vám ze zadní kapsy trčí zbraň. Pokud tedy nejste takový unikát, že máte druhý péro, co vám trčí z boku. Konnichiwa. Madam. Ano, co? Místa jsou rezervovány. No samozřejmě. Adam, musím vás požádat, abyste počkali. Ano, samozřejmě. Ida, to nejsou dveře? Já to tušila. Jistě, že to nejsou dveře. Tohle se tady asi děje často. Ještě se to tu nestalo. Jistě. Madam. Ano. Tady už být můžete a žádné další výpravy. Jistě, nebojte. Susan, proboha, ahoj. Našla jsem ji. Našla jsem Rainu. Je zde Luko. Zvládla jsi to. Sledování a hlášení na výbornou. Ježíši Kriste, právě jí někdo něco nalil do pití. Jo, a co je to, jed? Určitě to není vlákninový doplněk. Zabila fajna Nancy. Moc by se mi líbilo dívat se na to, jak umře. Je jediná, kdo ví, kde je ta bomba, takže by se k ní Dudájev nikdy nemohl dostat. Ježíši, Susan, co budeš dělat? Promiňte, madam,
Mluvíte anglicky? Myslím si, že vám někdo dal do koktejlu nějaký oblbovák. Nebyla jste to vy? Cože? Proboha, to bych nikdy neudělala. Poznala byste toho muže? Myslím, že právě vyběhl tamhle těmi dveřmi. Měl na sobě fialového motýlka. Děkuji vám, paní. O, Penny, Morganová. Rádo se stalo, vždyť my ženy bychom si přece měli navzájem pomáhat. A tyhle věci se stávají každou chvíli, nebo ne? Vám často dávají oblbováky? Ano? Jednou jsem si někomu řekla o Tylenol a on mi dal Tylenol PM. Nejsem si jistá, co měl v úmyslu, ale... Zdá se, že už ho našli. Šla byste se mnou kvůli identifikaci? Ano, jistě, moc ráda vám pomohu. Do prdele. Má kamarádka říká, že jste mi přidal něco do pití. Já ale nikoho z vás neznám. Jsem tu v Římě za obchodem, zrovna jsem se chtěl vrátit do hotelu a jít spát. Prima. Dejte si sklenku na dobrou noc. Není v ní nic špatného. Nechci vaše pití. Naser si, Raino. Výborný. Vystřelili si z tebe. Dlouho jsem byla mimo. Dost na to, abychom se vám mohli posmívat. Co se stalo? Byl to jen sen. Jen legrace, rozpustil se mu krk. Pardon, já obvykle nejsem na takové... Jo, děkuju. Jste překvapivě zdvořilý. Moc mě to mrzí, já jsem toho už viděla spoustu, ale tohle jsem ještě neviděla. Penny, chtěla byste někomu vyprávět, co jste právě viděla? Neřeknu to nikomu, opravdu. Ten hajzl dostal, co si zasloužil. Co jsem ho viděla, jsem si říkala, tenhle si zaslouží díru do krku, takže dobrá práce. Ráda bych vás pozvala na večeři. A musíme probrat i tyhle šaty, jsou příšerné. Tušila jsem, že něco takového řeknete. A mimochodem, Christo na mě měl dávat pozor a dohlédnout, jestli mi někdo nechce něco nalít do pití. Oni mu už domluví. Možná bych mu sebrala denní plat. Nebo ho střelila do hlavy, to zabere. Víte, Řím je úžasný. Řím je příšerný, jo. Nudný a ošuntělý. Jsem ráda, že to někdo konečně řekl. Máte na zubech rtěnku. Fakt? Jako byste snědla pastelky. Kruci. Tak, prosím. Tohle jste měl přinést, když jsme se posadili. Přesně to jsem si myslela. Musím říct, že jsem se zdejšími službami výrazně nespokojená. Omlouvám se, opravdu si nějak mrzí mě to. Už jsem někoho viděla, jak tohle jí. Kdysi, dávno. Je to zvláštní. To si vždycky trháte jídlo na kousíčky jako veverka? Jen zkoumám, jak je to asi tuhé. Jíte jako mimino. Díky. Tak, co kdybyste se teď podívali na vinný lístek? Ano, Penny, objednejte. Jistě, pěkně těžký. Takže měla bych chuť na červené, nebo do červena něco výraznějšího, něco takového, co by nám protáhlo třísla. Možná bych dala i nějaké bílé, se špetkou humusu, ale samozřejmě naředěnou. To je ono, dám si sapory delicie. Ano,
ale tohle je název naší restaurace. Jistě, to je mi jasné. No tak nás překvapte a přineste něco, co neznáme. Ano. Nějakou láhev chutného vína. Jistě, pardon, za 5 minut jsem zpátky. Dneska, aby člověk odborníka pohledal, nemyslíte? Když jsem byla malá, vyrůstala jsem v Bulharsku, což je hrozná země. Všude jen chudí lidé a neustále někde vaří zelí. Byla tam jedna žena, kterou vyhodili z domova a která přišla o všechny peníze, nemohla ani prodávat tělo, tak dělala pouličního klauna. Předváděla ty svoje triky, stála v bahně a pořád křičela a křičela. Vy mi tu ženu připomínáte? Ano, děkuju. Pojďte, pojedeme do Budapešti. Do Budapešti? Musím tam něco dokončit a až budu hotová, můžete použít na cestu zpátky mé soukromé letadlo. Jako dík za záchranu života. Dobře. Nějaký problém? Ne, žádný problém, jde. O, počkejte, co je? Jenom jsem se bavil s tou dívkou, vždyť se vůbec nic nestalo. Jen si skočím pro klíče od pokoje a zabalím si do tašky pár věcí. To je Susan, posílá nám kód. Ne, oni vás sem pak hodí. I hned. Jestli vaše ostatní oblečení je jako tohle? Vypněte. Tak pošlu někoho, aby to spálil. Proud? Dost dobrý. Vypněte elektřinu v kasino di Roma. Cože? Tak sakra, vypněte celou tu čtvrť! Hned! To by bylo fajn. Všichni prosím, zůstaňte na místě a zachovejte klid! Božínku, co se to děje? Bohu, že jste se při pádu zbrzdila o vlasy. Nechápu, co se stalo. Vypli světla, vypadalo to jako loupež. Dva z vašich lidí do mě narazili a strhli mě na zem. Myslím, že jeden z nich mi sáhl na zadek. Jste v pořádku? Kvůli ním se netrapte, jejich osud byl spečetěn. O, pardon. Běžte první. Prosím, styďte se. No ne, to je ale parádní letadílko. To je vaše? Patřilo otci. Ah. Ještě jste neletěla soukromým tryskáčem? Ne, jednou mě přesunuli v letadle do Economy Plus. To byl slušný luxus. Economy Plus. Kotec pro špinavá zvířata. Ano, možná, ale tak hrozné to tam zas nebylo. Díky. Proč jste ke mně tak milá? Přece nestačí, že vám připomínám nějakou figurku z Bulharska. Připomínáte mi mou matku. Opravdu? Přitom jsme si věkově přece poměrně blízké. Jste legrační. Jako ta figurka z Bulharska. Jistě. Byla úžasná. Byla jiná. Ale potrhlá jako vy. Když jsem vás tam viděla stát v té parodii na šaty, bylo to, jako byste říkala, div se světe, je to děsné, ale moje. To je ona. No ne, kde pak jste sehnala tuhle moji fotku? Vypadám skvěle. Ahoj, jako dvojnice. Byla jediná, komu jsem mohla věřit. Tak na vaši matku. Na mou matku. A na vás. A taky na vás. Možná nebudete nikdy tak chytrá jako sova, ale ráda budu poslouchat vaše houkání. Parádně přepitomělý přípitek. Jste zábavná. Tak jako vy. Kam jste říkala, že to letíme? Letíme? Říkala jste to? Bože. Kdybyste měla pocit, že vás otrávili, tak jedno rozkousejte. Jedno rozkousejte. Co se stalo? Ještě jsem neviděla, že by se někdo takhle vrhal po pronímadle. To se stalo. Co jste to udělala? Jste mě zdrogovala. Jistě, že ano.
Říkala jsem, že už nikomu nevěřím. Musela jsem prohrabat vaše věci. Řekněte mi, ty vaše hemeroidy jsou obzvlášť velké nebo jen odolné? Přestaňte SMSkovat! Nepíšu SMSku. Hraju Candy Crush a právě jsem se dostala na 95. Taková nevychovaná! Ježiši, Colline, co to sakra děláš? Je mi líto, Raino, ale došlo ke změně plánu. Kdo ti zaplatil, Colline? Colin tu nepracuje už aspoň 8 měsíců, já jsem Frederick. To je důvod, protože si nepamatuju tvý blbý jméno. Řekněme, že existují lidé, které zajímá, co prodáváte. Nemusíš to dělat. Dokážu ti zajistit velmi pohodlný život, Cole. Zase jste zapomněla? Ne, nezapomněla. Ano. Jsi. Hlavně neříkejte Colin. Hovno, je mi jedno, jak se jmenuješ, si pomocná síla, kur. Hezký pokus, Colline. Ale Sten a já jsme už podali. Jsem Frederick! Frederick! Promiňte, ale zaplatili mi jen za jednu. Au! Tady si můžeš pískat, jak chceš. Jo? A ty k tomu budeš tancovat, Colline. Jsem Frederick. Blahopřeji, Penny Morganová. Přiznala jste svou identitu. Teď zapněte autopilota a pomalu vstaňte. Žádné pitomosti, nebo se ten váš agentský mozek rozletí po kabině. Vím, co si teď myslíte. Pletete se. Mé pravé jméno je... Už máš svou špionskou přezdívku? Ne. Já bych byla... Amber Valentineová. Jste pornohvězda? Vy jste fakt nemožná. Jsem soukromá bodyguardka a váš otec mě najal na vaši ochranu. Bodyguardka? Vy? Jděte. Jestli jste si toho ještě nevšimla, tak beze mě už byste ležela rozmlácená dole v Alpách. Nebo byste ležela v márnici s dírou v krku. V jeden rozmazlený zpratku. Proč by si táta najal někoho jako vy? Protože mi věřil. A z nepochopitelného důvodu vás měl rád. Nechtěl ale, abyste věděla, že vás hlídám. To on si vymyslel tuhle mou identitu zoufalé Penny Morganové. No ne, vypadáte přesně jako moje mrtvá máma, blé. Děkuji, že mě přirovnáváte k té příšerný bestii. Ani se nedivím, že otec neměl syna, co si přál, když tu hrůzu jednou ojel, seknul spícháním a radši vzal roha. Keci, všechno, co jste řekla, je lež. On. Dotkla jsem se bolavého místa. On chtěl mít syna, abyste to věděla. Chtěl, abyste po něm převzala firmu, jen se bál, že vás přitom někdo zabije. Jestli chcete vypustit do světa tu bombu a přežít, držte se mě. A jestli s tím máte problém. Víte co, milá Raino? Můžete si s tímhletím pitomým krámem laskavě přistát sama. Dobře, bodyguardko. Ale jestli zjistím, že jste mi v něčem lhala, umřete na tolik způsobů, že se vám o tom ani nesmí. A teď letíme do Budapešti. Potřebuju panáka. Tak toho bych si taky dala.
Budapešť, Maďarsko. Vítejte zpět v Budapešti. Mlčte, nejsem váš kamarád, běžte ode mě. Běžte, zvládnu to. Jaký je plán? S kým se máme sejít? Jste tělesná strážkyně, tak se laskavě soustřeďte na hlídání mého těla. Když nevím, s kým se máme sejít, bude se mi skvěle pracovat. Dobře, beru to. Já se zabavím. Co kdybych vám zatím skočila koupit hezký šatičky do rakve? Chytračko. Sejdu se s potenciálním zájemcem. Pokud nezvýší nabídku, zítra se uskuteční prodej. Kde? Ještě nevím. Antone! Au! Anton patří k mému týmu, psychopatko. Něco vám řeknu. Nelíbí se mi jeho obličej. Nelíbí se mi jeho výraz. Co vy jste sakra zač? Já jsem ta, co ti ufikne pindoura a přelepí vteřinákem na čelo, takže z tebe bude svěšený jednorožec. Tohle jsem já. Měl by ses jmenovat Hromada sraček, ne Anton? No tak, stačí. Už se uklidníme, ano? Nevypadá snad jako Hromada sraček? A dost. Chápu, proč vás měl otec rád. Embrie má tělesná strážka. Vem si příklad. Doufám, že jsi mi tou pitomou hlavou nerozflákal mobil. Máme před sebou důležitý večer. Můžete spáchat očistu Ember. Dejte si sprchu. Jo? Vy se taky nevyhýbejte vodě. Smrdíte jako mrtvá šlapka, co jí vyplavil příliv a pak se týden smažila na přímým slunci. No tak, už byste mohla ubrat. Promiňte, tohle jsem vážně přehnala. Ježiši. To už bylo příliš. Co na mě tak čumíš? Naval mi kabát. To je pánský kabát. Pána nevidím, jen zoufalce, vyloučenýho ze školy pro manekýny. Ale já vám ho nedám. Už jsem v těch šatech 12 hodin. Dej sem ten kabát. Ne. Tak si ho vezmu sama. Varovala jsem tě, ty metrosexuální sráči. Nancy. Konečně, Susan. Halo? Halo? Tak mi aspoň něco řekni. Susan, cokoliv. Tohle už se nedá vydržet, Susan. V reálném životě se nedá špionce udělat nic hnusnějšího a zvrácenějšího, než to se mi momentálně honí v hlavě, takže mě toho ušetři, Susan. Protože víš, jak to bude pokračovat. Budu pořád ukecanější, chápeš? Věděla jsi, že se člověk nemůže Nancy, zbavit já se z tebe snad zblázním. Všechny krémy jsou na prd. Nemohla jsem mluvit, byla jsem v narvaným výtahu. Takže jsi v pořádku, zaplať pánbu. Klidně si na 12 hodin zmizíš. Co se stalo? Musela jsem si vytáhnout sluchátko a sundat kameru. Rajna jde po našich agentech a moje vybavení by viděla na kilometr. Ty jsi s Rajnou? Neměla ses k ní přece vůbec přibližovat. Nancy, já vím, ale teď jde do tuhýho a musím sbírat informace. Prosím tě, potřebuju, abys nadále dodržovala rádiový klid. Jasně, odteď tě budu hlídat mnohem efektivněji. O čem to mluvíš, jak? Co tu děláš? Elin chtěla vědět, po čem jdeš, tak jsem ti napíchla sluchátko. Poslali mě, abych tě našla. Poslali tebe? Jsem neznámá jako ty, takže mám perfektní utajení. A dali ti nějakou identitu? Představ si, řekla jsem, že chci být Amber Valentineová. Cože? A oni to odsouhlasili. Jak to, že tě nechali vybrat? Já musím dělat blbou kočičí mámu. Amber? Ano? Kdo je to? Pardon, nevěděla jsem, že je tu policie. Je to má kolegyně. Už jsem vám o ní přece říkala. Neříkala. Jo, jen jsem asi málo křičela. Takže se obě jmenujete Amber? O, neříkala jsem, že na mě nemáš mluvit. Ne, omluvení jste nic neříkala. Nechtěl bys, aby ti to Anna a Marie vysvětlili za mě. Anna ti projede krkem dolů, Marie vyrazí zadkem nahoru, sejdou se někde v půlce a zahrajou ti na srdce jako na akordeon. Budu s ním pumpovat, dokud nepraskne, blbej manekýne. To neuděláte. Budeš brečet, ty zamindrákovaný smrade. Já brečet nebudu. Brečíš už teď? Nebrečím, je tady kurevský horko. No tak, nechejme Antona chvilku na pokoji, prosím. Jak se jmenujete? Susan Cooperová. Cože? Oh, pardon, to neujelo. Svý pravý jméno nesmí říkat. Je moje nejlepší, vysoce kvalifikovaná. Přesně tak. Ve vytahování věcí z vysokých skříní. To je dost dobrý, jakože jsem vysoká. Natahování se do výšek mi moc nejde. Doktor mi kdysi řekl, že mám svalovou kapacitu dítě, to mám ruce jako dvě špejly. Zemi!
Vidíte to jako romadu! Držte se mě, budete v bezpečí. U země, musím vás chránit. U země. Tohle je směšný klaunský číslo. Mám toho akorát dost. Netušíte, kde tady najdu McDonalda? Cože? Viděl jsem KFCčko, ale mám radši McDonalda. Místní jídlo je hnusný. Zeptám se jde. Jsi na kapry. Promiň, že jsem po tobě střílela. Ty jsi určitě nevěděla, že jsem to já, mám jiný vlasy. No jo, vypadají dobře. Máš je prodloužený? Ne, to jsou moje pravý. A k tomu pár natáček a barva. Když to říkáš, mrzí mě to. A tohle mě taky mrzí. Moc jsem se potil. Karen Vokrová je mrtvá. Cože? Byla dvojitá agentka. Někdo ji odstřelil přímo přede mnou. Nevím kdo, je to všechno propletení. Bože můj. Hejbněte prdeli a padejte nahoru. Hned! Do prdele! Někdo se mě snaží zabít a z mého bezpečnostního týmu zůstaly jen dvě ženský, co vypadají jako dvě dementní tetičky na prázdninách. Máte ve svém týmu ještě někoho jiného než tuhle astmatickou žirafu? My ji obvykle využíváme jen pro fyzicky nenáročné úkoly. Jsem výborná ve vyhledávání zdrojů. Spoustu toho přečtu, čtu z map i z ruky a taky jsem přečetla komplet Hunger Games. A k čemu nám to je? To nevím, jen panikaří. A vy! Přestaňte nosit ten pitomý kostým Penny Morganové. Musíte se obléct jako normální člověk. Až vylezu ven, chci lepší ochranku, nebo je po vás. A teď čumraj, no. Tohle mi se tě vyjde draho. Ošatné se už dlouho vyplácí v poloviční výši. Mohla by ses teď soustředit na sehnání nového bodyguarda. To prdele. Dobře, prosím. Dobře. Protivo. Už jsem se spojila s agenturou. To snad ne. Vy v tomhle oblečení. Magnifico. Máme už něco? Zatím někoho, Susan. Ty davy mě trochu děsí. Ahoj, sluší vám to. Jenom se smějte. Krása pomíjí. Měj oči do pořádku. Sakra, měla jste se normálně obléct. A sundejte si ty rukavice, jste jako Darth Vader. Jediný důvod, proč je mám, je, že nikdy nevím, jaké zvíře se vydrápe z té změti, co máte na hlavě. Jak chcete. Sledujte, jestli tu není tahle žena. Měla se objevit s nabídkou. Má kamarádku. Mějte oči na stopkách, budu vás potřebovat. Zavřít oči v blízkosti takhle nádherného těla by byl zločin. Bože. Nancy, vybavuješ si tu ženskou, co byla v Paříži s tou bombou? Dnes sem dorazí s nabídkou. Dělá pro Deluku. Víme, že se něco chystá. Potřebuju, abys nespouštěla. Ale to prky. Ten je můj, jo? Tak moc jsem zase do vás nestrčila. Nebuďte nevykavká, vezměte si tohle.
zdraví. Co vy tady, Forde? Přišel jsem vám pomoct. Našla jste sice Rainu, ale nesmíte ji ztratit. Tohle už není nějaká blbá jo? hra. A ten knírek taky není blbá hra? Ha? Vypadáte jako úchylej autobusák. Kupro, no jo? Vypadněte. Puste mě! Kdo má teď navrhat? Vy tu ohrožujete celou operaci. Ta holka, co na vás v Paříži pověsila bombu, se tu má sejít s Rainou. A když nás uvidí spolu, prozradí se mé utajení a jsme mrtví. Starejte se o sebe, Kuprova. Díky za ty překrásné dámy. Užíváte si? Právě přichází pan 50 Cent. Ahoj, Budapešti. Teď jsem si dal guláš, byl dost dobrý. Ale nesmím vidět. Musíte zlikvidovat její bodyguardy a já už si s ní poradím. Nedávejte mi ty rozkazy. Máte snad lepší nápad. Vypustíme v klubu plyn, tím přivodíme všem dočasnou ztrátu paměti. Seženeme 100 dynamitových náloží. Kriste, pane, běžte, běžte už. Nancy, okamžitě pojď dovnitř. Už jdu, Susan, jsem tady, pardon. Díky, jsem tu. Co no? No ne, 50 centík. Dík, že jsi mi dala vědět. Raina tu ženskou nesmí vidět. Vyvolí rozruch, hned. A jaký rozruch? Pořádnej. Ty, miluju tě. Ty, miluju tě. Polip mě. Vezmi si tě. Otoč se. Dej mi pusu. Nancy, mám jí, sejdeme se venku. Jasně, děkuju, jsem v pořádku, moc krát díky. Dobrý, splnila jsem si přání, to stačilo. Teď si pojedu skočit na Michaela Bublého do Chorvatska, touží po mně. Dobrý, Kuprová, mám to pod kontrolou, ty půjdeš se mnou. Pro boha si usmí. Jasně, velký rozruch, velký rozruch. Zjistím, pro koho pracuje. Dostaň ven Rainu. Oh, to není fér. Nancy, kde teď seš? Jsem indisponovaná. Zdá se, že 50 centík nemá moc velký smysl pro humor. Potřebuju posilu. Ztratila jsem v tom klubu zbraň. V šatičkách vypadáš zuřivě. Jak nůž máš, Slem?
Dík, že jsi mi dala zbraň. To, že byla zapíchnutá v tobě, neznamená, že musí skončit. Byla zatčená Susan Cooperovou a vládou Spojených států. Raino, jak jste to udělala? Já ne. To on. Zdravím, Cooperová. Stávej. Vyspala ses dobře? Chrápala si dost nahlas. V téhle chvíli to není zrovna ta nejhorší zpráva. Můj otec si sem vodil lidi. Taky se u toho oblíkal jako úchylnej cvičitel delfínů. Trápil je hlady, mučil je. Podle nálady. Nejvíc ze všeho nesnášel, když mu lidi lhali. I když já ti nevěřila. Věděla jste to? Jistě, že jo. Říkal jsem, že vám bude lépe v kanceláři, Cooperová. Tomuhle jste se mohla vyhnout. Ano, fajne. Vy teď obchodujete s jadernými zbraněmi? S teroristy? Ne. On mě jen píchá. Mlaskáte u toho. Co, prosím? Mlaskáte při líbání. A je to hnusný a odpudivý. Vypadáte jako bezzubá bába, co se snaží vycucat marmeládu z koblihy. A jaký je spát s chlapem, co vám zabil tátu? Zbytečně, Cooperová. Ona už ví, že to byl kres. Aha, jasně. Asi do ní budeš už dlouho zamilovaná, mám pravdu? Šeptáš mu do ouška a doufáš, že se do tebe jednoho dne zamiluje. Ubohá a zoufalá Susan Colemanová. Vzhledem k tomu, že se tak nejmenuju, tak jste mě moc nesetřela. Coopingová. Ne. Kruponová. Nechtěla jste říct Struponová? Zatím jste pořád mimo. Krupová. Samá voda. Krupská. To už jsme v hodně jiný době. Ale vždyť je to sakra jedno, stejně seš už mrt. Lásko, myslel jsem, že si jí večer věnovat nebude. Změnila jsem názor. Zboj. Na tebe bych tak plýtvala střelivem. Ubytujte ji. Zdravím, Aldo. Já vás, zajatkyně. Selhala jsem. Nezvládla jsem misi. Fajn je naživu a je to zrádce. Neklesejte na mysli. Moje máma mi říkávala, Aldo, život je plný bolesti a překvapení. Ale dvě nádherná ňadra tyto všechno. Dobrá historka. Susan. Běžte ode mě. Poslouchejte, nemám už moc času. Proč jste to udělal, Fajne? Jinak bych se k ní nedostal. Předstíral jsem smrt, abych si získal Raininu důvěru. Zablokoval jsem signál, vyndal si čočky, bylo to snadné. Udělal jsem vám to nerad, Cooperová, ale musel jsem. Raina věděla o našich agentech všechno, protože jí Karen Walkerová prodala jména. Nemohl jsem v agentuře nikomu věřit, ani vám šlo mi o život. Jak poznám, že mi říkáte pravdu? Snažila se vás Karen Walkerová zabít. Zastřelil jste ji. Dělám v utajení. Ale není tak velké, abych vás nemohl chránit. Podívejte se mi do očí. Cože? Podívejte se mi do očí.
Jedno oko máte větší než druhé. Fakt? Ne. Jste dokonalý kruci. Bytomče. Bože. To bolí. Jo, to byl taky účel. Kozi. Je nebezpečný? Jen když máte prsa. Raina opravdu věděla, že jsem špionka? Ne. Dokud jste neodhalila své utajení v té kuchyni, fakt jsem myslel, že je mnohem zkušenější. Díky bohu, že není. Kdyby byla, už jste mrtvá. Takže jsem měla dobré utajení. Už budu muset. Jedeme do Delukovy vily na setkání s Dudájevem, pak ho odvezeme tam, kde je ta bomba. Už brzy bude po všem. Vydržte. Haló, zajatkyně. Teď ne, Aldo. Myslím, že vás pan Fajn podcenil. Našla jste své cíle, vystopovala je a bojovala jako lvice. Susan? Jste dobrá agentka. Příště je dostanete, co? Pokud tu neumřeme. Pak asi ne. Jenže já takhle umřít nehodlám. Chci, abyste mě rozvázal. Slyšela jste pana Fajna, má plán, musíme se držet strany. Rozvažte mě! Hned! To je můj zadek. Je těžké odsud něco vidět nebo odhadnout. Prostě mi šáháte na prdel. Překulíme se oba na bok. Bože! Hej! Ten uzel je moc pevný, ale pohnul jsem s ním. Pořád máte ruku na špatném má místě. Má pravá ruka je omezena hmotností mého těla. Heleďte. Mám nápad. Pro pána. Nehýbejte se. Moment. Nehýbat. Ne. Bože, ne. To se mi jen zdá krucifix a to jsem z toho měla na začátku takový dobrý pocit. Můj penis teď asi něžně líbá váš zátylek. Tak mě rozvažte dřív, než vám rozmáčknu koule. Ale no tak, kež bychom měli víc času na tyhle rozkoše. Rychle! Přestaňte to olizovat. Hotovo. Díky, Aldo. Nechci vědět, proč mám vlhký zátylek, ale bylo to úžasné. Ego. A teď se otočte. Já vás rozvážu a pak odsud vypadneme. CIA a Interpol. Já jedu k Delukovi a pomoct Fajnovi. Vy víte, kde je ta vila? Já vím všechno. Jednoho dne, super špionko Susan Cooperová, tě přefiknu.
Vítejte u Balatonu. Objevil jsem tohle schodiště a nechal kolem něj postavit dům. Náš milý pan Dudájev už brzy dorazí. Brzy se z vás stane velmi bohatá žena, Rainu. Což znamená, že byste měla být opatrnější, co se týče vašich společníků. Spousta lidí dělá dost ošklivé věci. Třeba jako tady váš přítel. Já chápu, že vypadá dost dobře. Máte úžasné oči. Díky. Ale současně pracujete pro CIA. Máte pravdu, pane Deluco. Pracoval jsem. Teď mě považují za mrtvého. Vy a Karen Walkerová, oba dvojití agenti. Co se to v CIA děje? Lepší zakázky přebrali drony? Jestli se ho teď nezbavíme, tak ruším tuhle zakázku. Ať vás to ani nenapadne. Proč neposlechnete tu krůtu? Ať vás to ani nenapadne. Cože? Jsme tak trochu v přesile, paní. Jakže se to jmenujete? Susan Cooperová ze CIA. Ježiši, Raino, vy jste sem pozvala celou agenturu, nebo mají v sousední vile nějakou firemní akci? Vy jste ale vtipálek. Jsem tu sama. A ve vašem zájmu je nechat mě i Fajna naživu. Snažím se, ale ne zcela chápu vaší logiku. Mám vám to říct polopatě? Dobře. Za chvilku se máte sejít s Dudájevem, o kterém sbírám informace spoustu let. Řekla bych, že tady hoši tráví příliš času depilací, místo aby vám o něm něco řekli. Polovina lidí, se kterými obchodoval, je po smrti. A řeknu vám ještě něco. Vzpomínáte si na svou milou z té bombové akce v Paříži? Zneužila vás, aby se dostala k Rajně. Kdybych tam včera večer nebyla, unesla by ji v tom klubu a teď by vás držela za péro, protože sám byste se k bombě nedostal. Proto mě potřebujete a já vám nepomůžu, jestli nenecháte Fajna naživu. Jestli tomu rozumím, vy děláte pro CIA, ale přesto jste ochotná pomoct mi s prodejem jaderné nálože, jen abyste tomuhle muži zachránila život? Protože je do něj zamilovaná. No a? Ten pitomec o tom ani neví. Ani nedocení, co pro něj chci udělat. A na CIA kašlu. Co tam pro mě kdy udělali? Ukradli mi 10 let života, dali mizernou mzdu, šoupli mě do suterénu plnýho netopírů, ze kterých mám akorát zánět spojivek nebo aspoň alergii. Prostě se mi něco dostalo do oka. Nebýt Fajna, tak už tam dávno nedělám. Takže ano, udělám cokoliv, aby přežil. Docela zoufalé, že? Nesmírně zoufalé. Bože, ta je blbá. Až bude po všem, tak jí tu hnusnou hlavu oholím. Tak fajn, slečna. Já vaši nabídku beru. Ale když na mě něco zkusíte, cokoliv, tak vám ten váš malý sen splním a pošlu vašeho přítele do nebíčka. Jdeme. Pane Dudájeve, vítejte v Maďarsku. Jako Čečna, jen se to líp vyslovuje. Nechte si ty hovadiny. Kde mám zásilku? Jakmile má klientka uvidí platbu, odvede vás na jedno velmi utajené místo. To nikdo nezná. Tak, ukaž fešáku. 100 milionů eur už dneska není, co bývalo. Hezké krystalky, Solso. Jo. Už je váš. Pánové, pojďte za mnou. Tady je to. Co je to za blbost? Blbost? Solso, měl byste vědět. To je ta bomba. Chytrá holka. Kufr s olověnou izolací. Správně. Izolace je tak silná, že brání vyzařování radiace.
Otec byl mistrem svého oboru. Neuvěřitelné. Ale mohla jste mě varovat, Rajno. Dával jsem si tam oblečení do posilovny. Je to nádhera, co? Ano, to je. Co to sakra děláte? Dělám obchod. Naložte to do helikoptéry. A nezapomeňte mé diamanty. Co se to tu do prdele děje? DeLuca vás podvedl, Rajno. A sama jste mu pomohla. Snad byste nechtěla, aby si to odvezl on? To je jako dát Stradivárky Křupanovi. Mám kupce, který je ochotný zaplatit mi za ní 500 milionů eur. A Dudajev by nikdy nedostal tu bombu na americkou půdu. Můj kupec ji dostane do centra New Yorku a příští týden ji odpálí. Jestli jste ještě neviděla Fantoma opery... A co dál? To mě taky zabijete, Sergio? Bohužel ano. Promiňte, Rajno, je to tak efektivnější, jistě chápe. Ještě to vysvětlí mě, DeLuca! Ale myslel to dobře. Tenhle den je pořád lepší a lepší. Mockrát díky za představení, lidi. Ale bohužel, Rajno, je konec. Susan! Co se stalo? Dostal jsem ho? DeLuca má bombu v helikoptéře, vstávejte! Do hajzlu! Zařídím to! Ne! Dělej! No tak! Zabijte ji! Zvládnu to, už jsem to dělal! Pro vás, vy to jen posedete! Mlčte a pomozte mi!
mi to dělá dobře. Jsem hrozná. Zdravím, jste hrdinka. V naší zemi se žena jako vy označuje slovy kurevsky sexy. Bože, teď ne, Aldo. Do toho zkusím. Tohle nebyla součást mého plánu. Jen ženská si vezme do byty špek. Tak hnusný přívěsek jsem ještě fakt neviděl. Když to říkáš, tak si ho nech. Má nastavitelnou velikost. Jen klid, kámo, netlač se. Nafoď si, co chceš, já se před nikým neschovávám. Právě jsem pomohl zabít teroristu. Umíte si představit, že by to udělal Kanye West ani náhodou? No, není to nádhera? Chtěla jsem strávit zbytek života ve vězení. Budu mít konečně čas popřemýšlet o tom, že jsem spala s chlapem, co mi zabil otce. Každopádně, zavolejte mého právníka a vyzvedněte z hotelu má zavazadla. Potřebuji... Ale já už pro vás nedělám. Tak ne. Polipte si. Věděla jsem, že jsem vám sympatická. Hej! Taky si polipte. Nesahej mi na vlasy. Co čumíš? Bože, Aldo, jsem moc unavená, než abych odrážela vaše osahávání. Prosím. Naprosto vás chápu. Mé skutečné jméno zní Albert. MI6. Mrzí mě, jestli vás můj převlek obtěžoval. Většinou se zcela nechám unést rolí, i když se obávám, že tentokrát jsem se nechal unést příliš. Trochu ano. Přijměte jako omluvu, že pokud by vás práce přivedla do Londýna, moc rád bych vás pozval na večeři. Jistě, jo, to by bylo milé. Výborně. Líbí se vám můj anglický přízvuk? Odposloucháru ze seriálu Panství Downton. Dělám se legraci. A nebo ne? To je debil. Kuprová, skvělá práce, výborně. Jste dokonalá, skutečná hvězda. Díky. Ano, je to tak. Zvládla jste to. Děkuji, madam. Ráda bych vás nechala v terénu. Oh. Potřebujeme, abyste zítra letěla do Prahy a infiltrovala mezinárodní skupinu pašeráků drog. Vaše nová identita. Berete to? Agentka Susan Cooperová se hlásí do služby. Tohle sice nikdo neříká, ale fakt. No jasně. Díky. Děkuju. Francis Maceová je nezaměstnaný prodejce, má invalidní důchod. Ježiši Kriste. Která kráva se nechá vyfotit na pas v brýlích na čtení? Jen si dělá legraci, dostala vás. To bylo dobrý. Vlastně nedělám, nemám smysl pro humor. To tedy ne. Probereme to. Jsem ráda, že spojivky jsou v pořádku. No, to ale byla jen alergie. Jasně, v pohodě. Teď jste špionka, Cooperová. Jo. Blahopřeji. Díky. Dole těžko najdu někoho tak dobrého jako vy. Já myslím, že ano. Dole je spousta dobrých lidí. Ještě něco. Tady poblíž znám skvělou malou restauraci. Třeba bychom si mohli zajít na dobrou, dlouhou večeři. Víte, já mám teď spíš chuť na dámskou společnost.
Snad se nezlobíte. Ani ne. Já se vám ozvu, hezky si to užijte. Díky. Víte, Kuprová, to všechno, co jste o mně řekla Delukovi, myslela jste to vážně? Jste mnohem chlupatější, než jsem si myslela. Jo. Jo, tak zatím čágo. Dobře, že seš naživu, padavko, ale že jsi to pěkně roztočil. Bože. Jste dobrá, Kuprová. No, to je kompliment? To pro vás není moc jednoduché. Klajs, byla jste skvělá. Klika začátečníka. Už jsem se bála. Kde jste vzal ten oblek? Sám jsem si ho ušil. Hezky. Kašlete na CIA? Už ne, potřebujou mě. Ale nejdřív chci strávit nějaký čas o samotě, vyčistit si hlavu. Vezmu to tímhle člunem na jih. Asi strávím nějaký čas v Itálii a potom v Řecku. Chlapci občas musí vyjet na moře. Dobrý nápad, Forde. Přeju vám to. Mějte se. Arrivederci! Ví, že tohle je jezero? Ne, neví. Jdeme? Jasně. Nechci, aby mě litovali. Chápu. Tak fajn. Pojď sem. Berou mě křeče do hýští. Jestli tě všechno bolí, dám ti radu. Dej si horkou koupel a pak půjdeme oslavovat. Doufám, že máš ráda šampaňský a sušený hovězí. No, to je... Měla bys, protože jsem ukradla celou pesnu. Nevím, jestli se to k sobě hodí. 50-centový helikoptéry. Pomalu, pomalu. Kuprová, není to sakra jezero? Jak se mám do prdele dostat do Itálie? Kozy. No tak, přestaň řvát. Vždyť se ti to líbilo. Proboha. Yeah, listen here. I'm trouble with the kids.
konec? Jo. Druhý kolo. Jasně. Jen už nedělej ten pohyb tím palcem. Nechápu, proč jsem to řekla. Jo, ale řekla.